Jede poštovský panáček, jede poštovský pán. Krásný úděl před očima růst, z hůru zvýškám každou chvíli kus. Má panenka, která by mě chtěla, syna porodila, aby panou byla. Ty na mě tupě zíráš po trezoru, temná díra, poznám tedy nesnází, že tam nepochybně to schází, jo, jo. Kdo po tobě jde, černá okýbača, ovečky zatáča. Teba modrý teplátí, si spod mé na poš, pátě se škápo a rechceš vrtmít, na žehli puky. Šli panenky silnicí, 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 potkáme zázraky, nechci být zázraků.